Merkantilismus je první buržoázní ekonomická teorie, vznikající v Evropě během 16. až 17. století. Západní absolutistické státy ovládající zámořské kolonie vedly nákladnou politiku. Současné příjmy z daní již nestačily pokrýt zhýralý způsob života královského dvora či stále přítomné války. Snaha získat nové zdroje se projevila v dovozu drahých kovů z kolonií, protože mince vyráběné ze zlata nebo stříbra určovaly bohatství státu. Zároveň byla uplatňována aktivní obchodní bilance, to jest rozdíl mezi vývozem a dovozem zboží, mezi domácí a zahraniční ekonomikou. Toho lze dosáhnout především protekcionismem. Ochrana a upřednostňování vlastních výrobků, služeb a pracovníků před zahraniční konkurencí. Hlavním nástrojem protekcionismu jsou dovozní cla, výrobní a exportní dotace, ale také státní úvěry. Merkantilismus lze také označit jako hospodářský nacionalismus. Kontrola domácí ekonomiky zahrnovala omezení pohybu pracovních sil, zboží i kapitálu. Stala se tak pravým opakem volného obchodu a globalizace. Příliv bohatství způsobil inflaci, tedy znehodnocení peněz a zvýšení cen zboží. Původní myšlenka navýšit bohatství státu tedy byla dosažena, smysl nikoli. Proto se od merkantilismu začalo upouštět a nahradil ho kapitalismus, tržní hospodářství.